V adventním čase, ale i po něm si mohou lidé ve Štětí vychutnat mnoho svátečních pořadů se vztahem k Mikuláši, Vánocům i konci roku 2023. Kulturní akce jsou nachystány venku i v kulturním středisku. Příští sobotu, to znamená 9. prosince, od 5 hodin na Novém náměstí, přijedou Krampusčerti, to bude od 5 hodin zde. V neděli pak u Kašny máme koncert Podhřibského žestového kvintetu, který bude ráno od 11 hodin. Ve středu 13. prosince bude benefiční koncert pozdního sběru pro hospic svatého Štěpána v Litoměřicích. Další neděli 17. prosince budeme Podhřibský žestový kvintet bude znovu ve Štětí a bude zpívat a hrát koldy tady u Vánočního stromu, to bude také v 11 hodin. A v úterý bude vánoční koncert Severočeské harmonie Štětí na sále v klubu. A pak samozřejmě jsou Vánoce a přichází tradiční štěpánská zábava v kulturním středisku. Na velkém sále bude hrát Baťa a Kalábuch Něžní být. A 31. prosince od 18 hodin silvestrovský ohňostroj u Labe a večer zábava, kde hraje štětská kapela Jack Daniels Band. Podrobný program najdete na www.kis.štětí.cz.